Dobrý den. Bezpečnostní pravidla. Na našich kurzech dodržujeme 4 bezpečnostní pravidla. Je to překlad Kuprových bezpečnostních pravidel, které navrhl plukovník Kupr. Takže to první, já to řeknu po pořadí důležitosti, to první je, přesouvám prst na spoušť, až jakmile jsem se rozhodl vystřelit. Nejdůležitější bezpečnostní pravidlo. Přesouvám prst na spoušť, až jakmile jsem se rozhodl vystřelit. Nejdůležitější bezpečnostní pravidlo. Jakmile neporušíte tohle, tak se nikdy nic nestane. Respektive v 99,9% případů se nikdy nic nestane. Ta poslední desetinka je tam pro ty situace, kdy vám spadne pistole na zem, šlehne o beton, a protože s ní fidlil Franta Flinta a snažil se odpilovat bezpečnostní ozub, protože ať má lehčí spoušť, jo, a tady takovýhle nesmysly, tak v tu chvíli může začít pistole střílet, ale všechny moderní pistole jsou drop safe. No, kromě Siga. Tak. Druhé bezpečnostní pravidlo je, že mířím jenom na to, co jsem ochotný zničit. Mířím jenom na to, co jsem ochotný zničit. Tady dochází k problémům, například, kdy si takhle chlapi ukazují novou raketu. Tady takhle člověk stojí vedle mě. Mama, jsme zabředlí tady do tohohle a míříme na ostatní lidi. Velmi často viditelné na střelnicích. Takže mířím jenom na to, co jsem ochotný zničit. Na tohle mi lidi budou určitě rozporovat, že ale ta zbraň je nenabitá. Takže proto je třetí bezpečnostní pravidlo. Všechny zbraně jsou stále nabité. Respektive se všema zbraněma zacházím tak, jako by byly vždy nabité. Tady nechám na každém, jak dokáže dodržovat tady tohle pravidlo. A jediný způsob, jak dodržovat tohle bezpečnostní pravidlo, je, že budou všechny zbraně stále nabité. Jinak to prostě dodržovat nebudete. Vidíme to pořád a pořád a pořád dokola. Mačkání spouště, když nechci vystřelit, rány jistoty lidem do břicha hnedka vedle tady, co sedí kolem mě, protože čumíme na to, zkoušíme spoušť a tak dále a tak dále. Furt dokola. Vidíte to pořád na střelnicích, na prodejnách, neříkejte mi, že ne. Takže se všema zbraněma zacházím tak, jako by byly vždy nabité. Ideálně s nima mířím pořád nahoru nebo dolů, když se pohybuju, tak s nima mířím nahoru nebo dolů do nějakého bezpečnějšího směru. Nechám na každém, jestli je to nahoru nebo dolů. Tak a čtvrté bezpečnostní pravidlo je, jsem si jistý svým cílem, jeho okolím i tím, co je za ním. Já musím vědět, co je za tím, na co střílím. 70% celoplášťových střel, vystřelených pistolových celoplášťových střel, vystřelených na útočníka, proniká tělem útočníka a pokračuje dál. 70%. Jakmile by se schylovalo z nějaké obranné střelby, tak musíte vědět, co je za tím, na koho plánujete střílet. Absolutně, absolutně musím vědět, co je za tím, na co střílím. I co je kolem něj. Tak, tohle jsou Kuprovy 4 bezpečnostní pravidla. Jsou to nejdůležitější bezpečnostní pravidla. Nejsou to pravidla střelnic, to jsou dvě úplně odlišné věci. Pravidla střelnic jsou tu od toho, aby když se střelíte do zadku, aby střelnice mohla říct, že ve všech pravidlech je napsáno, že tam nemáte dělat vůbec nic. Tady jste dostali tu kojičku za 180-200 Kč na hodinu, kde můžete dělat cokoliv, je jenom ne rychle střílet, jenom ne tasit, jakmile vypáskuju zásobník a podobný nesmysl. To jsou pravidla střelnic, kterýma se střelnice jistí v tom, že může říct potom, my jsme vám ale řekli, že tady nemůžete střílet, nebo nemůžete střílet tady tímhle způsobem, kterým jste se střelili do zadku. To jsou pravidla střelnic. Bezpečnostní pravidla jsou něco úplně odlišného a jsou 4 Kuprovy bezpečnostní pravidla. Tak jo. Budu se těšit na kurzu paladin-akademy.eu, kde dodržujeme 4 bezpečnostní pravidla. Kdybych nakrásně stál vedle terče a někdo po něm střílel, porušuji nějaké bezpečnostní pravidlo? Porušuje ten střelec nějaké bezpečnostní pravidlo? Ne. Takže tak. Tím neříkám, že máte stát vedle terče, jakmile na ně někdo střílí, ale pro ilustraci tady tohohle problému, tohle je jeden z těch prvků. Například.